Pojďte to podržet Fioně. Jo, jo, jo. Nezavřeme. Fiona, kdo chce, aby šla Fiona do pytle? Fiona jde do akce. Nevejde. Pojď, počty ne. On to přijde z klace. Jistím tě, jsem hned za tebou. I s mikrofonem. Nevadí, já to vydržím. Vazej! Vazej! Dělej! Dělej! Fiono, chceš se rozplačit? Fiono, zatlačím to na tebe. Opan, kam nám stál? Pusťte do předu. Co tam děláte?